Zdravím diváky Indiana, doufám, že se budete na další díl dívat a bude se vám líbit, tady úžasné. Indiana samozřejmě skvělý pořad, ani nevím, co říkat. Je to tu prostě skvělé, bezva ceny, bezva hry. Game Expo, těšil jsem se semka, poprvé jsem jel, je to tady prostě skvělé. Doufám, že sem pojedete i vy. Nazdar.